Čau lidi, já jsem Duster a vítám vás u mého dalšího videa. Tohle video už není na tanky budu možná točit už jenom v multiplayer a to teda asi nějak nevím. Teď natáčím na hru Red Crucible 2. To je taková hra, budete mít v popisku videa, její stránku. Na začátku budete mít prostě tuhle, budete takhle, se přihlásíte. A budete mít prostě jenom obyčejné zbraně a takhle. Já vám tady ukážu, že třeba vám tady si pak kupujete třeba různé zbraně a to mám zavřené a to máte za 600 takovýchhle medailí, to máte tady. A potom za goldy, to se dá kupovat za skutečně peníze, to jsou třeba potom takovýhle zbraně. Ale k těm se potom, no tady zrovna za ty medaile. Tak vždycky třeba dáte browse game a tady máte různé ty mapy. Já mám nejoblíbenější, já už jsem to kdysi hrál, mám tady level 16, ale za to jsem nechtěla hrát, tak chci vám to ukázat od jedničky levelu. Tak tady máme různé mapy, já půjdu někde, kde je jich míň, to není zatím moc, kde je jich hodně, protože různé mapy jsou, já bych doporučoval třeba tuhle, ta je dobrá. Můžete tady v téhle hře jezdit s tanky, s letadly, s vrtulníky, s auty, ale nejčastější jsou třeba tanky, třeba tady mám. Nastupujete Ečkem a vystupujete taky Ečkem. A jinak na myši střílíte. Je to teďka trošičku. A jo, sestřelil jsem zrovna vrtulník, což není lehký úkol sestřelit tímhle vrtulník. Jde zaměřovat jenom u nějakých tanků. Počkejte, někdo, tam je. A když zastřelíte, tak se vám kolečko tady s tím, kterým hybu, se vám dá do takového no já nevím, jak to říct. Počkejte, tam je. Tak vám udělá tohle. Zničil jsem. Je tam ještě? Je tam furt mrška jedna. Tam to udělá takovouhle. Modrý tým vyhrál. A když uděláte level, tak získáte prachy. Já jdu k teráčům. A taky je tady v tomhle celkem cený vrtulník je tady. Tady ve vrtulníku to je krása, ale já s vrtulníkem, no, oproti ostatním s vrtulníkem moc neumím, co si já myslím. On mě asi se střelí, já si myslím. Já totiž... tak ne, sestřelil jsem já jeho. Do prčic, tak mě sestřelil tam ten tank. No, ale co? Vždycky, když vás zabijou, musíte kliknout, jinak vás to nedá do možnosti join game. Čili připojit do hry. V lehčím překladu. Tím kulometem střelím pravým tlačítkem a těma koulema levým tlačítkem. Jsou tady myslím nějaký 4-5 typů tanků. Nevím teďka přesně. Nebojte se, na obou stranách týmu, čili u policajtů a u teroristů, jsou to podle mě poliši a teráči. Já jim říkám poliši a teráči. Jsou stejné druhy tanků u obou, jenom vypadají jinak. Někteří vypadají skoro stejně, někteří skoro úplně jinak. Na to, že jsou stejného druhu. Tam je. Kam mi ujel. Tam je. Pojď ke mně, ty marško.
Jinak na nudu je to podle mě celkem hra, celkem dobrá. Určitě už jsem hrál horší hry. A je dobrý, že ale s tímhle tankem bohužel nemůžete zabíjet lidi. Kam se schoval? Ty lidský červe. Před... Nevím, kam se schoval. Nevidím ho tu. Mám tady po něčem trošku tanky. To je divný, už jsem ho měl... Je moc nade mnou, já do něho nedostřelím. On je teď zemřu. Ach bože pane, měl jsem tě rád. O, myslím, že ani nejde po mně. Koukám na to, že ani nejde po mně. A tak jo, tak jsem se... Kde? No jo, no, já jsem málo životu. Jo, jinak tam, tady dole vám to pak píše. Já vám ukážu hned, jak oživnu. Tady. Vpravo dole mám prostě kolonku. To červené je armor a to druhý je level. Jaký máte level? Jo, tohle je druhý typ tanku, ten má naváděcí rakety. To jde za tím křížkem, na kterým míříte. Ale letí celkem pomalu. Mně se zdá. Hezky, já jsem ho sestřelil. Dobře, já. Tak to musíte fakt uznat, že to je hodně těžké sestřelit takhle na dálku, protože to se mi ještě nikdy nepovedlo. No a mám level. Jak skončí hra, vždycky když uděláte level, tak vám to dá 600 těch medailí a 15 goldů. Já bejt vám, abych si to šetřil na nějaký zbraně, brnění, no tak. Protože na tom levelu 16 mám armor, ne 50, teď mám armor 1000, protože jsem v tanku. Ale mám tam armor 250, nebo tak nějak, 241, protože... V tom tanku sice nikdo není, ale... Tohle je dobrý tank na lidi, to má jenom kulomet a to proti tomu, když jede člověk, nemá šanci. Vidíte někoho tam? Můžete člověka i zajet. Vidíte? Človíček. Lidská krev mi chybí. Ale teď asi chcípnu. Do kelu. Teď se mi to zalagalo, no. Takže, ale sundal jsem aspoň jednoho. Víš, tak když dáte tab, to už je ale skoro u každých her. Když dáte tab, vidíte svoje staty. Já jsem první, já jsem level 2 a jsem... Jo, vrtulník, je můj. Nikdo mi ho nevezme. Jo, je můj. Jsem to nechtěl zakřiknout, ale už se mi párkrát stalo, že jsem říkal, že už tato zrovna se vedle něho spawnul. Ajajaj, už po mně. Bohužel tady je asi omezená výška, protože... Kurňa, už po mně. Ajaj, sundal mě, myslím. Na zemi mě sundal, no. Nebyl to vrtulník, ale
ze země mě sundal. A tenhle tank je zase můj a zastřelím mu vrtulník. Do kelu, nevidím strom, jsem slepej. Někdo po mně střílí. Ale bere mi... Letím pod něho, tam jsem od něho. Kde mi to sakra sundává, jo? Nevidím. Už mě vzal 300, tyjo. Se schovám, protože mi začíná hodně srát. Kde seš, ty srabe? Aha, na mostě. Já jsem úplně slepý. To jsi neměl dělat, chlapče. No, už nevidím, seru na něho. To jsi taky neměl dělat. Ježíš, já jsem úplně blbej. No, dobrý, už se lekl. Jak si... No, lehký. No, já jsem možná dobrý, ne, protože jsem level, ale... Protože už jsem to hrál. Takže už mám trošičku XPčka. Jinak tato hra by podle mě, kdyby na ní někdo zapracoval, ten, kdo ho vytvořil, tak už by to mohlo být úspěšnější než CSko a takový různé hry, protože tohle, kdyby se na tom zapracovalo, všechny zbraně, detaily, grafika a tak různě, to by mohlo být, možná kecám, ale pro mě by to bylo lepší než World of Tanks. Kdyby se na téhle hře zapracovalo, bylo tady víc map, víc tanků, víc možností a víc takových, no ne, World of Tanks to nepřekoná, ale to jsem si jen tak dělal prču, ale mohlo by to být úspěšná hra, si myslím já. Mě by to bavilo teda, kdyby tady bylo tak trochu víc možností, vylepšené grafiky a taky různé věci. Ale tak to je jenom taková hra, že jo. No vidíte, dostal jsem za level. Když ukončí se hra, tak dostanete za level. To. My jsme vyhráli. A už mě překonal. Nějaký demk modrým. Pomůžem jim. A vrtulník je můj. Jsme jenom 2. No já si přejdu na jinou mapu, protože jsme jenom 2 a to je na prc. A do kelu, to jsem dosral. No. Ježíš, já měl ještě jednu raketu, o tom ani nevím. No. Kde máme nějaký? No. Někdo po mně šije. A do kelíčku. Někdo po mně šije celkem slabým samopalem. No. Já se raději stáhnu trošku dozadu.
No vidíte. S vrtulníkem jim to taky moc nejde. Teď jsem byl potichu, teď jsem totiž... Ajaj, moc klesám. Pardon, omlouvám, že jsem byl teďka sticha. Ale s vrtulníkem je to prča, protože... Už mám skoro 7-0, čili 7... 8. Hele, už jsem level 3, už jsem udělal další level, no to jsem teď jsem si to teď se mi to legnulo. No, už tady máme další tank. Jdeme dopředu, chlapci. Jsem se úplně zapřemýšlel, jsem vůbec nekecal. Myslím, že jsem se ani jednou netrefil. Jsem sračka, no. Teď se mi to lagá, když tak se omlouvám. No tak to bude asi z tohohle videa všechno. Když se bude videjčko líbit, udělám klidně další. Do kelu. Teď jsem se... No co... Přecenil. Ještě 5 minut, do konce téhle hry. Jo. Sakra. Sakapáce. New airport arrived. No, v tom nikdo nebyl, zdrhnul. Ale vrtulníček. No, ještě je nový subjekt, nemůžeme ho zničit. Jseš můj. Ne, chlapče, do vrtulníčku si nikdo nenastoupí. A když jo, tak ho se střelím ještě zaživa. Už mám skoro level, no. Já už mě sundal. No ale trvalo jim to dlouho, no. Tenhle tank mám taky rád. No, není sice moc nic, ale... Střílí takhle rakety a má celkem sílu, ale má jenom 600 obrany, no. Počkejte. No, vidíte. Ani moc dlouho nevydržel. No. Ne, tak už dlouho čekat nebudem. Tak děkuji vám za zhlédnutí. Když se bude videjčko líbit, tak dáme samozřejmě další. Protože pak mám nápad ještě na jedno video. To vám nechám jako překvapení, to by se vám mohlo líbit. Prozradím vám, že to bude něco s GTAčkem. Možná to bude GTAčko. No tak, děkuji, že jste si zhlídli tohleto video. Když tak se omlouvám, jestli jsem mlčel moc dlouho, tak uprostřed videa, nebo teďka nevím. Počkejte, ještě ho sundám. Ty máš teda... Ty vole, kolik máš HPček? No nic, tak děkuji za zhlédnutí, dejte like, nedejte like, dejte klidně dislike, mě to je jedno. Tak čau lidi.